sobotu 8. dubna se v kinosále sešli příznivci Dechovky, aby si s Bivojankou připomněli její 10. výročí založení. První část koncertu byla věnována začátkům Bivojanky. Některé promítané fotografie vyvolávaly úsměv na rtech. Já vám řeknu příklad, co se stalo v Královopolské. O humor se staral imitátor a bavíč Libor Pantůček. Větnamce říká, tady kolejnice, oni stojí do druhé haly. Přijde za hodinu kolejnice na zemi, Větnamci stojí, on říká, co je? Těžká. Tak zavolá další dva, přijde za hodinu kolejnice na zemi, Větnamci stojí, co je? Těžká, strašně moc těžká. Tak se naštval, zavolali 150, přijde za hodinu, kolejnice na zemi, Větnamci stojí, on říká, to snad není pravda, pořád je těžká, ne, krátká. Druhá část koncertu byla instrumentální. Připomenuto bylo i účinkování Bivojanky v kostelech. V třetí části si na svoje vystupování s Bivojankou zavzpomínal Jiří Hlán z brněnské Moravěnky. Poděkování patří partnerům a sponzorům, kterými byly obec Jirovnice, Agri Jirovnice, Ekobena Kotrdovice, Pivovar Černá Hora a další. Na závěr videožurnálu je zařazen přídavek z tohoto koncertu.
prvního žáka, že 90% se přelilo na žáka a možná vás jednou, pane učiteli, Komoravince vystřídá. Vlasta Burian, král komiků, nenahraditelnej. A to já vám něco řeknu, to je takhle. Starobylý náměstíčko, starobylý kosteliček, na tom náměstíčku jeho slepiček. Jedna se pokouší vzletnout na vršek toho kosteličku, vzletí metr pořád nic, vzletí dva furt nic. Koneže si to podaří, vyletí až na vršek, sletí donucena, udychana a říká, holky, nesnažte se, on ten, koho na vrchu je plekovej. Co já z toho mám, že nejde až
pro mě není, když je ta cesta zpět.